Zatímco ještě loni stál kilogram CNG i méně než 30 korun, teď je průměrná cena 60 a jsou místa, kde se prodává i za 100 korun. Místopředseda hnutí STAN za to skleděl kritiku. Jako politik je totiž prý placený z veřejných peněz a neměl by proto chtít extra odměnu. A další podrobnosti z válečné zóny na Ukrajině přidá kolega Jiří Šlegl. Ode dneška u nás mohou ukrajinští uprchlíci začít legálně pracovat a podle úřadu práce o to mají zájem. Kde ale to bude složitější nebo řekněme komplikovanější než v jiných odvětvích je zdravotnictví. Vedle ověřených odborných znalostí je podle nemocnice zatím překážkou neznalost jazyka. Válka na Ukrajině má vliv i na vepřové maso v Česku. Jeho cena roste. Chovatelům se stále zvyšují náklady na výkrm a řezníci musí zvyšovat mzdy. Přitom ještě nedávno vepřové patřilo k těm nejlevnějším masům. Podle expertů jsou ale takové časy už minulostí. Sněmovna by mohla tento týden jednat o zákoně umožňujícím korespondenční volbu pro Čechy žijící v zahraničí. Návrh ale od počátku vyvolává vášně mezi koalicí a opozicí. Zatímco vláda volbu na dálku podporuje, opozice se obává manipulace s hlasy a hnutí SPD chce dokonce zákon ve sněmovně blokovat. Bývalý premiér a současný poslanec Andrej Babiš půjde před soud. Státní zástupce ho tam posílá kvůli podezřelé dotaci na výstavbu farmy Čapí hnízdo. Po šestiletém vyšetřování už podal i obžalobu. Vedle Babiše usedne na lavici obžalovaných také jeho bývalá poradkyně Jana Naďová. Obvinění z vraždy. Tomu čelí dva bratranci, kteří včera brzy ráno v plné rychlosti na jihu Belgie najeli do karnevalového průvodu. Zatím není jasné, proč to udělali. Zemřelo 6 lidí, 10 je v kritickém stavu. Na videu z místa je vidět, jak se auto řítí vysokou rychlostí do davu. Rusové už neusilují o dobytí Kyjeva. To je zpráva, která se teď na Ukrajině šíří a narazil na ní i náš reportér Patrik. Možná si vzpomínáte na naši reportáž o krajtě, která loni v létě utekla chovateli ze špatně zabezpečeného terária a nakonec se šťastně našla. A možná je vám povědomá i další reportáž opět s krajtou v hlavní roli z ledna letošního roku. Přímo v Dubaji reprezentují Česko významné společnosti, včetně České mincovny. Ta tam představila 130-kilovou zlatou minci v nominální hodnotě 100 milionů korun.